Vítajte pri dnešnom City Looku. Musím uznať, že na tento diel sa veľmi teším, pretože tu budeme mať veľké množstvo sympatických mužov. Privítame dvoch pánov, ktorí majú jednu veľmi zaujímavú agentúru. Ďalej privítame jedného z finalistov muža roku a tiež sa môžete tešiť na cestopisy s Hankou. Tak začíname. A tí dvaja sympatickí páni sú, začnem odtiaľto, Braňo Polák Krásny, hezký den. David Radil. Dobrý den. Tak mňa na vás veľmi zaujalo to, že vy máte spolu taký job. Prezrate mi, čo je to za job? Tak je to job vlastně, my jsme si otevřeli agenturu, protože jsme chlapi, kteří se vždycky o sebe nějak starali, když tady to trošku zní hanlivě v těch Čechách, že se někdo o sebe stará. Bavilo nás starat se o to tělo, chodit do posilovny, starat se o tyhle věci a jsme měli takový společný názor, že proč si nezaložit agenturu a pomáhat takhle lidem i ostatním. To, co vlastně vycházíme z čeho my. Nestojíme asi jenom na tom těle, samozřejmě tím to začíná, že se staráme o tu fyzickou stavbu, ale potom jdeme přes to stravování, takže chceme, aby se lidi naučili správně stravovat zdravě a kvalitně. A samozřejmě i potom dál jdeme přes eventy, takže hlavním naším záběrem jsou eventové projekty, takže děláme velké party a i ty soutěže, různé misácké a tak dále, takže nás tak nějak baví celý ten životní styl, je to taková naše přesně doména, která nás oslovila a hlavně jsou tam vidět výsledky, je to něco, že vlastně za každým tím projektem vidíte, jak dopadnul a co se tam vlastně víceméně povedlo i nepovedlo a to je něco, co nás baví jako s Braněm. No a my, Braňo je show business, já zase dělám takový korporátní business ještě, takže tohle je takový náš ventil a děláme to spíš jako z toho zábavného pohledu, že to je něco, co předáváme i dál, ty zkušenosti, co jsme nazbírali za dlouhá léta našeho životního stylu, tak se snažíme tím spojením nás dvou to předat i dál a lidi i motivovat, takže je to nějaká motivace a staráme se i o ty duše, snažíme se, aby ty lidi začali být trošičku víc svobodný. Mám pocit, dneska všichni nám říkají, nestíhám, nemám čas, všechno je jakoby špatně. Tak když jsem četl nějaké analýzy, tak jenom 20% času vlastně trávíme efektivně a ten zbytek je už úplně jakoby špatně, tak 80% využíváme nezrovna dobře. Velké číslo. Strašně ohromné. A takže chceme, aby si každý místo těch výmluv jako našel ten čas na ten sport, na sebe, zastavit se, začít u své duše, prostě třeba si retrospektivně projet ten den, podívat se na to z nějaké polohy i někoho jiného, co bylo špatně, co bylo dobře. A čím vlastně si vytváříte tu vlastní svobodu, ale nesmí zase pak zasahovat do té svobody toho dalšího člověka. Ja myslím, že teda Braňa asi každý pozná, ale tak prezraďte mi, tak prezraďte mi teda, čo je vaša hlavná životná náplň a ako ste sa vy dvaja dali pracovne dokopy? Tak my jsme se poznali v divadle. Já jsem tam byl... Robíš tiež niečo v divadle? Prosím. Ty robíš tiež niečo v divadle. Já jsem tam z druhé strany, ale víceméně já jsem tam zastřešoval zvuk, dodával jsem tam energii přenosnou, aby jsme nedělali reklamu a tam teda i dál samozřejmě působím, to ještě pořád moje živná půda a s tím, že Braňo zase tam samozřejmě... Využíval zase, že já musím větší hlas nebo něco, takže já tomu show businessu se vlastně nějak věnuju, hraju furt v divadle a tam vlastně skrsla ta myšlenka, že bychom mohli spolit nějak spolu ty síly a začít dělat něco společně. No. A prosím ťa, ako je možné vôbec spojiť taký ten život v showbiznise so zdravým životným štýlom? Protože to podľa mňa nikoho nenapadne. Je to hodně těžký, protože já mám třeba problémy, jsem měl hodně velký problémy v divadle, tam vlastně každý kuřák, každý herec je kuřák, že jo, nebo se hodně chlastá. Samozřejmě chtěl jsem i já využíval chlastání a podobné věci, tím jsem si prošel taky, i kouřením jsem si prošel. A vlastně jednoho dne, jak se mi narodil malej, tak jsem si řekl, ty vole, že máš vůči němu nějakou zodpovědnost, tak jsem si řekl, přestanu kouřit, samozřejmě pití se občas člověk napije, po premiéře je to důležitý, ale s tím kouřením to tam je těžký, no a taky s tím vstáváním, že jo, v divadle se vždycky sedí v tom klubu po představení 2-3 hodiny, když domů přijdeš ve 3 hodiny, takže to se moc neslučuje s tím životním stylem a já jsem se rozhodl prostě žít jinak, no, taky jsem trošku takovej vyautovaný z toho divadelního prostředí, že prostě nežiju tím životem, no. A ty tiež nejak ako neflámuješ? Já se snažím žít fakt jakoby zdravě, takže já nekouřím, já jsem se ani neprošel tou etapou, že bych někdy kouřil, takže pro mě to je docela v pohodě už od raného dětství a tím, že jsem žil ne ten takový ten život, což je bohemský život, tak jsem se tomu vyhnul, takže se snažím opravdu dodržovat nějaká kritéria, ale samozřejmě také se nevyhnu kolikrát tomu jít spát ve 3 hodiny ráno, samozřejmě to se stává, ale to není asi problém, ale potřebuji to naspat, potom tam musím mít těch svých 8 hodin třeba, které mám rád,
aby člověk byl opravdu plný energie a měl tu sílu. Takže Braňo asi povolil z toho svého stylu, tak aby neničil to tělo a zůstala mu ta schránka potom i na stáří. Tak ale vyzkoušel jsem to všechno. Zkusil všechno, zase má oba ty póly, což je taky fajn. A tak ja myslím, že napríklad vy dvaja ste takou krásnou ukážkou toho, ako človek môže vyzerať, keď sa vám napríklad zverí do rúk. Pretože mám pocit, že ako vyzeráte dosť dobre. Ďakujem. A okrem toho sa teda venujete aj organizovaniu rôznych akcií. Teraz ste organizovali IMIS, tak nám niečo prezrete o IMIS. Tak nás oslovili z jedné agentury, která to pořádala, už 8. ročník, aby jsme se tam nějakým způsobem s nimi k tomu zapojili. Spíš programově, tady jsme se snažili jim tam nastavit nějaké ty módní přehlídky a jiné tam ještě akcičky. Takže jsme spíš takový jakoby ti, co vymýšlí ty programy. Máme ty nápady, ty invence a to nás baví, tam se vidíme, jakože to je to, co teďko vlastně je to tam vidět, a IMIS. Tyhle soutěže nás oslovují. Je to přesně ta cílová věc, kterou jdeme. A teď nás čeká další akce, a to Dívka roku. Ta je teda jasně už selektovaná věkem, tam je to v rozmezí od 13 do 15 let. No, tak to už nejsou té kategorii. Je to hodně nízko posazený, ale někteří možná to budou namítat, že je to hrozně brzy a že ty holky vlastně nějakým způsobem zestárnou dřív, než by měly. Ale na druhou stranu já si myslím, že jsou to většinou holky, které o sebe dbají, které mají spoustu zájmu, studují, mají to zdravé sebevědomí a já si myslím, že by měly mít prostor a možnost někde se ukázat a prezentovat. A díky tomu, že jsou to dost exponovaný pořady, ty Miss a IMIS a Dívka roku a všechny tyhle soutěže krásy, tak myslím si, že to není špatná forma, jak na sebe upozornit a mít možnost potom dál se prezentovat třeba i v jiném oboru, ale ukázat na sebe. Nehledě na to, že teda ta Dívka roku je projekt, který je charitativně celý zastřešen a je to čistě o charitě, takže tam je hezký ten výstup. Loni jsme tam měli 2 dívky, které bohužel prošly celou tou šílenou peripetí s zákeřnou leukémií, ale statečně vyhráli ten boj a takže to mělo i takový hezký happy end, že ty holky přišly na to finále té Dívky roku a mohli jsme tam jim předat ten šek a celý výčežek z té akce a letos ještě hledáme s Braněm, jak to pojmout a na jaký příběh zase to celé pověsit a dát tomu nějakou skutečnou tvář. Takže tohle jsou projekty, které nás jakoby osobně naplňují, takže není to vždy o tom dělat nějaký projekt, z kterého by museli být peníze, ale už jsme v tom věku, kdy nějakým způsobem jsme si svoje cíle trošičku splnili a teď máme pocit, že jako se chceme realizovat v té osobní rovině, kde si naplníme ty cíle, ty vnitřní právě, tam, kde budeme mít pocit, že děláme něco dobrýho, pozitivního, užitečného a pomáháme těm dalším. Keď sa ešte vrátime k tej IMIS, tak v čom je napríklad táto súťaž iná, ja neviem, ako klasická MIS? Tam je obrovský different v tom vlastně už zadání, že ji volí diváci především přes internet. Takže vlastně tam se celou dobu hlasuje. Takže vyhrá tá, čo chodí s ajťákom. Je to tak. A hezký výsledku, vlastně vyhlášení výsledku přišlo vám soudcům nebo vám porodcům, přišlo vlastně na mobil, že jo, vlastně nikdo to nevěděl. Což byl taky celkem rarita, že vlastně byla aplikace tento rok, hlasovalo se v té aplikaci, takže už do těch chytrých mobilních telefonů se vložila aplikace a tam si mohli prohlížet všichni, koho to zajímalo, jak to probíhá, co se děje a už tam hlasovat. A potom ten závěr, samotné to finále, tak nebylo vyhlášení klasické, že by byla obálková metoda, ale dostali jsme do mobilních telefonů zprávu a přečetli jsme tam na pódiu vlastně ten výsledek. Takže byl to trošičku jiný formát, bylo to malinko posazeno už do té doby, která dneska je, to znamená, je to všechno mobilní, takže bylo to zajímavé. A celé to bylo v nádechu Matrixu, takže to bylo tak jako hezky odprezentované jako Matrix. A vy dvaja ste boli aj v porote, či ste neboli? Já jsem byl v porotě, Braňo musel organizovat. Já jsem si pomáhal oblíkať plavky vzadu. To jsem taky měl dělal, tu lepší práci. taky jsem dělal, jsem plavky pomáhal, protože jsme měli takovou hezkou vlastně věc, se nám tam stala, že den předtím se holky fitovaly, všechno fungovalo, všechno bylo super, na druhý den se zdálo, že prostě holkám narostly asi hrudníky trošku něco větší, tak jsme tam měli trošku menší problém a to bylo hrozně hezky a všechno se to zvládlo. No. Takže to bylo fajn. A v tejto súťaži, ale ja som vlastne na internetových stránkach sa dívala, že je to bez obmedzenia veku, všetkého, váhy, ale to asi zase omezení, no. Zase to váhy, proto jsem zmiňoval tu Dívku roku, že vlastně byla trošku jiná, že tam to rozmezí je jasně definovaný, tady to bylo úplně volný. Nicméně tam ty dívky byly dost mladé. Vždycky moji mámu vyhodili ale den předtím, nebo taky se tam hlásili. Ne, nevyhodili. Máma onemocněla, když vlastně nahradili mladou, bylo to trošku jinak.
takže tam to věkové omezení není, ale i tak se to tam nějakým způsobem profilovalo spíš k těm mladším holkám, ale nemyslím si, že by neuspěly starší dámy, ale že se trošičku bojí, že tam právě není to zdravý sebevědomí a přitom já kolikrát na ulici vidím holky kolem 30, který vypadají mnohem lépe než ty mladé dívky, i o sebe právě více dbají, mají hezčí těla, ale možná, že se bojí nebo netroufají si přihlásit do takovýchhle soutěží. Takže výzva, nebojte se, pojďte do dalších soutěží s námi. Takže kromě dívky roku určitě uděláme nějakou další, kde bude neomezeno věkově a budou mít 40. I 40 a výše. 40 a výše. A keď sa teda ešte pozrieme do budúcnosti, tak aké sú vaše, ja neviem, spoločné pracovné plány okrem IMI 40? Máme teďka tam víceméně jeden obrovský projekt a to divadelní, takže budeme se podílet na jednom velkém představení a na jednom muzikálu, takže to nám zabere asi hodně času a úsilí a energie. A tam to bude opravdu náročný, ale jinak teďka jdeme do takové té sezóny těch eventů, takže teďka nás firmy oslovují v rámci večírků a prezentace nových výrobků, takže teď máme teďka hodně práce a to je dobře. My to máme rádi. Nezabudněte cvičit při tom. Ale pořád jedeme efektivně, takže vždycky si ten čas na ten náš styl životní uděláme a zastavíme se chvíli v tom dni a stačíme si to jako promítnout, jestli to děláme dobře, aby jsme zbytečně se nehonili a bez výsledku. Takže tam to určitě běží, jak má. Tak super, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sem k nám prišli, držím vám palce. Ďakujem za pozvání. No a City Look bude pokračovať aj ďalej. Tentokrát sa pozrieme na to, ako vyzerať dobre v dobrom stylingu. Ak sa vám minule páčili naše modné tipy od stylistky Jany Janáta, tak vás určite poteší, že exkluzívne pre vás nastylovala ďalšie 3 krásne stylingy. Čau Jani. Ahoj, zdravím všech. Tak prosím ťa, čo si vybrala tentokrát na Verču? Tak tentokrát jsem vybrala něco jiného trošičku a oblékla jsem ji třeba úplně celou bílou od hlavy až k patě. Poďme sa teda venovať tomu prvému stylingu. Ano. Aký to bol? Oblékla jsem ji vlastně bílé kalhoty, potom hedvábnou halenku a na to takové tvrdší sako, které je teplejší, je zateplené. A dala jsem jí zlaté doplňky, které dneska můžete vidět taky všude, ve všech modních řetězcích, protože to je třeba Glam, Love, nosí se to hodně, můžete je vrstvit, třeba nemusí být jenom jeden. A nie je to zvláštné, že byť na zimu celý v bielom? No, ono to právě vůbec není zvláštní. Ono už několik sezón je to velmi moderní, akorát v Čechách to moc nevidíme, protože jenom je to trošičku nepraktické. Trošičku áno, a hlavne Češi majú radi asi na zimu skôr tmavé farby. Tak čo by si poradila tým, ktorí by chceli nosiť bielu farbu? Ako začať? Určitě začít tím, že kombinovat různé materiály. Nebýt třeba oblečený od levé špatě v džínovině, nebo ve vlně, nebo kašmíru. Prostě kombinovat džínovinu s vlnou, s hedvábím, s kašmírem. A je to velmi šik se zlatými doplňky, luxusní. K bílému stylingu jsem zvolila boty bez podpatku, které jsou trošičku do špičky, protože špička je velmi aktuální momentálně. Ale pozor na to, ne taková špice, ale špička, do které se vejde noha, aby se to neotáčelo nahoru, protože to vypadá směšně. A je tam zlatá přeska plus šedivá barva, proto jsem dál volila třeba velký šedý pásek s přeskou a vlastně šedivou čepici k tomu, že se hodila taková metalická, což je velmi módní na podzim a zimu. Aký ďalší styling mala Verča na sebe? Styling grunge, což je vlastně trošičku inspirované, teda velice inspirované 90. roky Kurtem Cobainem, který miloval ty flanelové košile, roztrhané kalhoty, ale já jsem to trošičku pojmula glamour, takže jsem jí třeba dala roztrhané kalhoty, které jsme taky ohrnuli dole, nasadili jsme botičky, tričko s nápisem a přesto jsme hodili krásný šik kožený takový křivák. Ako by sme teda mali nosiť tento štýl, aby sme vyzerali žensky a sexy? Určitě bych se zaměřila třeba i na krásný flanelová košile s krajkovou sukní ke kolenům. To je velmi ženský, elegantní a k tomu můžete mít i koženou bundičku klidně a budete velmi glamour. Čo ten tretí styling? Ten třetí styling jsem vytvořila trošičku netypicky a dala jsem modro-bílé džíny. K tomu jsme dali navrch velmi hezký vlněný svetr se širokými rukávy
a přesto koženou v neutrálních barvách bundičku, protože je velmi důležité, jakmile máte jeden výstřední kousek, jako jsou ty kalhoty, tak to ostatní dávat do jedné barvy. Třeba bílá, krémová, hnědá, ale ne dávat k tomu třeba něco s dalším vzorem. Ono by se to mohlo být. Ke třetímu stylingu jsme zvolili semišové lodičky do špičky s jehlovým podpatkem. Ale neznamená to, že vždycky musíte běhat na jehlách po centru, ale můžete klidně si k tomu vzít martensky, které jsou hodně in, anebo bike boots. Jani, tak super, moc ti ďakujem. Já děkuji za pozvání, bylo to příjemné. A dúfam, že vás sme tiež veľmi príjemne inšpirovali, čo nosiť na jeseň a zimu. Ak sa vám páči náš cestopisný seriál s Hankou de Goy, tak môžete byť radi, pretože práve v tejto chvíli vás zoberieme do krásnej krajiny, ktorá sa volá Marrakeš. Dnes se v Cestopisech s Hankou podíváme, jak už jsme vám minule slibovali, do exotické Marrakeše. Ahoj Hani. Ahoj Veru. Kdy jsi byla v Marrakeši? No už je to chvíli, ale já jsem tam byla asi 2krát nebo 3krát a je to jako nezapomenutelné místo, takže jsem se rozhodla, že určitě nesmí chybět tady v našem povídání, tak proto. Ty jsi tam byla opět pracovně, nebo tě tam vítr zaval tak z osobních důvodů? No, v podstatě z osobních. Já mám kamaráda dlouholetého ještě ze studií z Brna, který je Maročan a který bydlí v Casablance, takže čas od času teda se rozhodnu, že ho zase pojedu navštívit a v rámci tady těchto návštěv jsme se vypravili i do Marrakeše. No a co vlastně člověk může čekat poprvé, když vyjede do Marrakeše, nebo dejme tomu, když vyjíždí do toho města? Spoustu červeně. Ne, to město opravdu, centrum toho města je červené, prostě díky stavebnímu materiálu a toho, jak jsou prostě ty domy postaveny a barveny. Takže ono se mu i někdy říká červené město. A čili to je určitě jakoby první věc, co člověka tak jako překvapí. Pak samozřejmě je tam dosti teplo. Naposledy já jsem tam byla někdy na konci března a to už tam bylo prostě přes 30 stupňů, takže opravdu taková ta jako vlna horka se na člověka vyvalí a já nevím, ono v podstatě má to hodně společného s městy, které můžou lidé znát z toho Magrebu, jo, ať už s Tuniskem nebo s Alžírskem. Je to takový ten jakoby frmol, jo, něco takového jakoby živočišného a člověk úplně neví, jako co může, co takové nemůže. Takové ty trhy, co voní kořením a jídlem. Přesně tak, no, přesně tak. Marrakeš má jedno místo, které je prostě neskutečné a je to největší náměstí v Africe vůbec. Jmenuje se Jama el Fna, což znamená, jsem se dozvěděla v překladu shromaždiště mrtvých. Aha, tak to je trošičku vyděsilo. Nicméně naštěstí jako mrtvě to tam v každém případě nevypadá. A víš proč? Vysvětlil ti někdo, proč se to tak jmenuje? Já mám pocit, že to dřív historicky bylo opravdu, jednak oni tam popravovali a myslím, že se tam i nějak pohřbívalo, takže nemá to úplně jako veselou historii. Ale teďka je to místo, kde se prostě shromažďují ať už prostě trhovci s nejrůznějšími místními lahůdkami, ať už třeba vypravěči pohádek nebo zaříkávači hadů. Jsou tam vypravěči pohádek? To jsou prostě jak to funguje? Ty si kolem nich sedneš nějak a oni vyprávějí? A oni vyprávějí, no. Aha. A čekají... Je to takové, jako, je to strašně, vlastně ta atmosféra je taková, jako to náměstí je rozlehlé, jo. A je zaplněné prostě do posledního místa různými hloučky lidí, kteří něco pozorujou, jo. Ať už pozorujou prostě cvičenou opici, nebo zaříkávače hadů, nebo prostě někoho, kdo jim něco vypráví, tak to prostě žije. A hlavně teda já bych doporučila tam jít večer, i když to zní trošičku jako nebezpečně, ale není. Tam je hodně takových těch jakoby akrobatů, co třeba s ohněm si hrají a je to všechno nádherně jako nasvětlené, takže večer ta atmosféra je úplně jako elektrizující. A mimochodem tam mají strašně dobrý pomerančový džus, strašně levný, který tam vymačkají z čerstvých pomerančů, plus teda různé ty místní pochutiny. Já jsem měla nějaké smažené slimáky, to byla jako obdoba těch francouzských lemížďů. A bylo to moc dobré.
Ty jsi říkala, že by si člověk nemusel, nebo že se člověk nemá bát tam jít v noci. Každopádně, když se řekne Marrakeš, Maroko a zvlášť, když je tam žena jako turistka, máš pocit, že i přesto, co se týká řekla, by tam stejně se lidi měli dávat trošku pozor? Nebo jak je to s tou bezpečností? Já jsem tam nikdy neměla takhle. Jednou jsem se cítila... Samozřejmě pokud nejsi někde v nějakém letovisku turistickém, ale chceš opravdu jít někde do ulic. Normálně v ulicích jsem s tím problém neměla. Asi bych tam nešla úplně sama jako žena, já jsem tam nebyla sama a asi bych to ani nedoporučovala, protože nejenom kvůli bezpečnosti, ale Maročani samozřejmě horkokrevní Jižané prostě na vás budou pískat a povolávat a budou se s vámi chtít dát do řeči, takže tohle bych třeba úplně jakoby asi evropské ženě to není příliš příjemné. No, ale jinak v podstatě jsem se nějak zvlášť nebála. Jo? Samozřejmě záleží na tom, kam až zajdete. Mně se stalo v jednu chvíli, my jsme šli do takového něco, čemu se říká suky. To je vlastně v Medíně, v tom starém centru města, takový jako trh, nebo trh možná zní na to příliš sofistikovaně, prostě je to labyrint jakoby obchůdků všemožných, kde člověk prostě, který tam nežije každý den, tak se ztratí během prostě 5 minut. Tam docela úplně jednoduše začnete chodit do kolečka a nacházet se jako na místech, kde už jste byli 3krát předtím. A tam si pamatuju, že mě někdo zatáhl, protože zase ti obchodníci Arabové se nenechají jen tak odbít, takže budou na vás útočit ze všech stran prostě a tahat vás do krámku. No a za tím jedním jsem z nějakého důvodu šla. Chvilku. Myslela jsem si, že to bude někde prostě za rohem, nicméně on se opravdu začal jako proplétat těmi uličkami. A to už si cítila, že jde do tuhýho? No ne, ale jako normálně jsem za ním šla jako blázen, jo. A já jsem si teda říkala, že to není tak hrozné, protože jsem měla s sebou ještě tehdy přítele a že třeba když už budeme 2, tak to jako je bezpečnější. Nicméně on nás zavlekl prostě do nějakého místa, kde to na takový dvorek, já jsem měla pocit, že jsme prostě cestovali v čase a odstala jsem se někde jako 200 let zpátky. A byl to dvorek, kde ti Maročané barvili vlastně šátky, to byly a kůže a prostě všechno možné. A teď on nám tam dal prostě výklad, jak to jakoby dělají, teď jsme si jich tam samozřejmě strašnou spoustu zkusili. Bylo to jako velmi... Vlastně to bylo jakoby zábavné, bylo to, oni byli hrozně milí, nicméně samozřejmě nakonec potom čekají, že od nich něco koupíte, takže pak dojde jakoby na lámání chleba a nám se úplně nic moc koupit nechtělo, takže Maročan šťastný nebyl. Já si přesně nepamatuju, jestli jsme tam s něčím odcházeli nebo ne, ale je pravda, že třeba tohle byl jako okamžik, kdy jsem si říkala, že už jsme třeba zašli moc daleko, protože na tom dvorku jakoby nás nikdo nikdy ale aspoň si viděla hezké barvení šátků a kůží, protože já jsem čekala na začátku toho vyprávění, že ti tam dá třeba nějakou fejkovou kabelku nebo víš, nebo něco takového. Ne, to se tam moc nenosí, teda na to jsem moc jako nenarazila. Oni ty věci dělají prostě sami, místní. Asi člověk, kdyby hledal, tak ano, ale vůbec si to nevybavuju. A většinou ty marocké věci jsou krásné. Já jsem si tam dovezla spoustu různých suvenýrů. Dělají tam třeba krásné typické boty, říkají se jim babuš. To jsou prostě jenom kožené boty, takové jakoby nazouvací s tou špičatou, vlastně s tou ostrou špičkou, s tou zahnutou. Oni dělají i bez zahnuté, protože jinak by to asi moc nikdo nenosil. A těch tam jsou prostě stovky různě nádherně třeba zdobených. Tak... Pověz mi, jak se pohybovat po Marrakeši? Stačí to pěšky, nebo má člověk využívat taxíky, nebo tam existuje nějaká hromadná doprava? To centrum, ta Medina, ta se dá projít pěšky. Jinak na ty další vzdálenosti určitě taxikem. Tam, já mám pocit, že tam nějak jako zásadně nějaká ani doprava nefunguje. My jsme ji nevyhledávali. Něco tam možná bude. Dá se buď použít třeba povoz s koňmi, nebo taxíkem. Ti taxíci jsou tam poměrně levní na naše poměry. Jsou to trošku blázniví řidiči, ale opět jako nic, co by v oblasti toho Magrebu... Tak. Už skoro tak. Ale doporučuji na ty další vzdálenosti tím taxikem určitě. No. Jinak v tom centru je pořád, vlastně mimo centrum, já bych třeba doporučila jednu věc, kam se určitě vyplatí zajet. Jsou to zahrady Majorelle. Jsou úžasné zahrady, které někdy byly vystavěny na začátku někdy 20. století a patřily právě pánovi, který se jmenoval Majorelle.
A on je nechal, je to taková jakoby botanická, exotická zahrada, v které on měl vystavěný svůj dům, který byl natřen, nebo pořád je natřen takovou zvláštní jako modrou barvou. A dokonce podle něj tahle modrá barva byla pojmenována, takže když budeš prostě hledat různé odstíny modré, tak najdeš odstín i majorel, který pochází přímo tady jako z Marrakeše. A v roce nějak, myslím, 1980 tuhle zahradu koupil Yves Saint Laurent, který tam jezdil a nějakým způsobem jako velebil. Stále je to ve vlastnictví? Já právě nevím, on přesně, já se přiznám, že nevím, jaký je teďka ten majetkový poměr, nicméně je možné tam prostě běžně jít se podívat, je to veřejnosti přístupné a je to místo opět, kde jako může člověk prostě strávit klidně půl dne, tam brouzdat, no. A pak je ještě jedna věc, co v Marrakeši určitě bych ráda vypíchla. To je fenomén, kterému se říká riády. To jsou v podstatě marocká obydlí, která vypadají tak, že zvenku jsou strašně škaredá, nebo respektive nic na nich není. Zvenku vidíte jenom prostě úplně jakoby prázdnou, nezajímavou zeď s nějakými ošuntělými dveřmi. A ty dveře, když otevřete, tak to je, jak kdybyste prostě rozbalili vánoční dárek, jo? Protože tam se většinou zatím skrývá prostě neuvěřitelný takový vnitřní jako dvůr. Všechna okna vlastně toho domu většinou míří dovnitř, do toho vnitřního dvora. A ten je úžasně jako nazdoben. Většinou tam bývá třeba nějaká kašna, tam bude teď prostě lehátka poostrovaná, vy tam můžete prostě na tom relaxovat a pít ten marocký čaj do nekonečna. Čili to je něco, jako, co bych chtěla opravdu vypíchnout, nebo lidi si třeba řeknou, že Marrakeš není nějak bůh ví jak krásná, ale ona je opravdu krásná vevnitř, čili je potřeba se nebát a na ty dveře jako klepat a chodit dovnitř tady do těch riádů, protože to je přesně to místo, kde se ta krása skrývá. Hani, děkuju. Nádherně si to zakončila. Překrásná tečka. Moc ti děkuju. Příště se spolu určitě zase uvidíme, abys nám povyprávěla o zážitcích ze svých cest. A já doufám, že jsme divákům poskytli nějaký tip na tu pěknou dovolenou třeba v zimním počasí. Já taky. Díky, ahoj. Taky děkuju. City Look pokračuje a keďže je to relácia pre ženy, tak čo by sme to boli za reláciu, keby sme to nemali aj nejakých pekných mužov. A tým dnešným pekným mužom je Michal Gajdošek. Ahoj. Ahoj, teším ma. Som ťa pekne uviedla, že? Pekný muž. To už normálne u mňa začína byť takou tradíciou, že mi sem chodia chlapi. Ale tak dobre, prosím ťa, ty si strieborný muž roku akého? 2011. Tak schválne, tak prečo si tu? Keď si to tak dávno vyhral. Tak v roku 2011 sa mi podarilo vlastne získať druhé miesto na tejto súťaži. Vtedy ešte v tejto súťaži súťažilo 6 Slovákov a 6 Čechov. A vlastne boli vyhlasovaní ako Slovák, ako Čech, tak som sa umiestnil druhý. Trošku ma to vtedy aj sklamalo ako vy. Samozrejme, keď už som tam šiel, tak som chcel byť prvý. Tak aspoň, že to priznáš, lebo niekto povie, no ja som tam išiel len tak pre skúsenosti a tak. Veľa ľudí hovorí, že sa príde iba zúčastniť, ale samozrejme vnútorne to každý chce vyhrať. A potom som sa vlastne dozvedel o niečom takom, že vlastne zrušili slovenskú sekciu vlastne mužovi roku a už bolo iba 12 súťažiačí z Česka. Ale bola vyhlásená akoby kategória za posledných 5 ročníkov, najlepší Slovák a to sa mi vlastne podarilo tento rok vyhrať a preto som vlastne aj tu. Áno, takže ty si najlepší Slovák za posledných 5 rokov, to je celkom dobré. A tak postúpil si tým pádom na celosvetové finále, to sa volá ako? Mr. International. A to v Jakarte. V Jakarte, hej? No, tešíš sa do Jakarty? Je to strašne ďaleko, teším sa hlavne na tú kultúru, čo tam je. Som počul, že to je strašne veľká krajina a fakt neviem, čo očakávať. A zisťoval si ako niečo o tejto svetovej súťaži? Aká je, koľko súťažiacich tam je? Ako ja som zisťoval, že akoby tých celosvetových súťaží je možno nejak 3-4, nejak Mr. International, Mr. Universe, Mr. World a Manhunt International. A akoby neviem, ako sú zoradené, akoby, čo sa týka prestíže, ale mám pocit, že tá, na ktorú idem ja, je jedna z tých lepšie hodnotených. A mám pocit, že tam bude okolo 40 až 50 súťažiacich akoby z celého sveta. Ono sú aj také na internete také rôzne predbežné hodnotenia, alebo čo to je? Lebo ty si vždycky prvý. To je jediné, čo viem, že sú tam nejaké tabulky a ty si vždy prvý. Ale to nie je pravda. Ono sú to akoby celosvetové nejaké blogy, ktoré akoby
v podstate nie sú ničím oficiálnym, len proste je to akoby od fanúšikov a keď niekto akoby dáva nejaké fotky na Facebooku alebo na nejaké sociálne siete ďalšie, tak proste oni akoby to tam nejak hodnotia, komentujú a na základe toho sa vytvárajú nejaké rebríčky. Takisto na základe strašne veľa interviú som napríklad pre nich robil a ak ich je strašne veľa, tak každý má svoje svoje rebríčky. A no na niektorých som hore, na niektorých som dole, takže to je také ťažko. A ako... To znamená, že máš napríklad najviac lajkov zo všetkých? Viem, že tam je strašne veľa tých kritérií. Možno jedno z nich je aj lajky na Facebooku, ale nevedel by som ti povedať, čo všetko tam patrí. Zatiaľ si teda asi pre tých fanúšikov jeden z tých najsympatickejších. To je asi celkom dobré pre teba, pre nejaké hodnotenie od tej poroty a podobne. Ako strašne veľa ľudí si ma pridáva na Facebooku, takých, čo proste neviem vôbec, kto sú, ale viem, že sú akoby z tej Indonézie, priamo z tej Jakarty. A ja napríklad nemôžem ani len tušiť, či to je niekto z porodcov, alebo či to je nejaký fanúšik, takže ja sa akoby... Všetkých pridáš, hej? Ja práve sa snažím ich teraz už nepridávať. Najprv, na začiatku som si ich pridával, ale potom už som si povedal, že vôbec neviem, kto to je vlastne. A keby si niečo odo mňa chcel, tak mi napíše a spýta sa ma. Tak ja rád odpoviem. Tak mi prezrať, ako sa pripravuješ na toto celosvetové finále? Pripravujem? Tak ja sa pripravujem v podstate už od 15 rokov, aj keď som ešte vtedy nevedel, že... Áno, to znelo teraz ako taká tá víťazka tej americkej súťaže krásy. Vždy som sa pripravovala na túto súťaž. Nie, to som mal na mysli akoby, že od 15 rokov chodím do posilovny a cvičím, takže akoby pripravujem svoje telo. Nikdy ma nenapadlo predtým, že by som sa mohol zúčastniť nejakej takejto súťaže. A tak vlastne je to v podstate 8 rok, čo cvičím. Teraz som začal... Už asi je vidieť niečo, že? Nejaké výsledky. Uvidíme, snáď áno. A teraz posledné 2 mesiace mám akoby dosť striktnú dietu a cvičím fakt každý deň. A snažím sa akoby aj dbať na regeneráciu, aby som spal dostatočne veľa a... Ráno bol krásny, hej, tak. Dobre. A prosím ťa, striktná dieta znamená, že ješ napríklad čo? Ja sa snažím hlavne dodržovať množstvo bielkovín za deň. Ak by som ti to mal hovoriť presne, chceš to počuť? Tak, no, napríklad 4 vajíčka. Nie, takto. Ale len bielka, žltka nie, moc tuku. Ja mám približne 80 kg a každý deň by som mal zjesť 2,5 gramu bielkoviny na kilo mojej váhy. Teda okolo 200 gramov bielkovín. A keď si vypočítaš 200 gramov bielkovín, to je tak kilo mesa. Ale to by som bol hlúpy, keby som jedol kilo mesa denne. Tak to proste sa snažím každé 2-3 hodinky proste to množstvo bielkovín do seba nejakým spôsobom dávať, či už to nejaké ryby, mäso, vajíčka. Aby sme ten rozhovor rýchlo skončili a mohol si dať rybu. Proteínové šejky, alebo strašne ľúbujem teraz cottage cheese. A prosím ťa, ty tam máš asi aj nejakú voľnú disciplínu, nie? V Jakarte nie. Na mužový roku tuto v Čechách sme mali voľné disciplíny, ako ja som v roku 2011 mal. Ale teraz v roku 2013, keďže už som akoby nebol medzi tými 12 súťažiacimi, keďže to boli len Češi, tak už ani teraz som nemal voľnú disciplínu. A v Jakarte vôbec není voľná disciplína. No tak to je celkom dobré. Keby bola, čo by si robil? To si ma teraz zaskočila. Tak v roku 2011 tak tancoval v slovenskom kroji, nie? Inak berem si ten slovenský kroj z detvy, za čo som veľmi vďačný, že mi ho vlastne umožnili zobrať. A čo by som robil? Ja som robil v roku 2011 takú gymnastickú zostavu trošku. Ako nikdy som gymnastiku nerobil, ale vždy som mal rád také veci ako salta a nejaké tie proste gymnastické prvky. No, aby si naši diváci nemysleli, že my nejak ako extrémne propagujeme Slovenskú republiku teraz, tak ty vlastne žiješ v Prahe? Žijem tu už 4. rokom, lebo tu študujem na ekonomke. No a to je práve strašne zaujímavé, k tomu som sa chcela dostať, že ty vlastne nie si len dobrý obal, ale snažíš sa vytuniť aj ten obsah. Tak ono bolo prioritou do Prahy prísť hlavne kvôli škole. Teraz som akoby už vo 4. ročníku na magisterskom štúdiu. A ja keď som prišiel, tak ja som vôbec by ma nenapadlo ani robiť nejaký modeling, ale keď niekedy v minulosti moja bývalá priateľka ma natlačila proste do jedného fotenia a tie fotky akoby boli celkom dobré. Tak keď som sem prišiel, tak som si povedal, že by sa mi niečo zišlo, nejaký prívýrobok popri škole, tak som akoby poslal tie fotky agentúram a nejak sa to pomaličky rozbiehalo. To bola celkom dobrá bývalá priateľka, nie? Že... Ja som s ňou, ona teraz je aj nejakou scoutkou, tuším v Španielsku a práve som s ňou robil rozhovor kvôli tomu, že akoby
že som jej najúspešnejší akoby objav. Výborne. Ak to vyhráš tú súťaž, tak by si jej mal poslať kvety potom. Nie, keby len kvety. Prosím ťa, tak ako ty si nám porozprával, ako sa teda pripravuješ na tú súťaž, ale my by sme to ako tak divácky chceli posúdiť. A videli sme síce nejaké fotky za ten čas, čo sme sa rozprávali, diváci videli fotky. A čo by si povedal na to, keby si nám to teda ukázal takto tu live, že to budeme môcť posúdiť? Ako myslíš, že by som sa tu vyzliekol? No tak nemusíš úplne, to by sme potom to už by nám asi neschválili, keby úplne, ale napríklad vrch. Vieš, že by sme mohli posúdiť, či sa teda tie svaly za tie roky vyrysovali. Myslíš, že to je vhodné? Tak ja myslím, že kameramanom nám to tu nevadí. Mne to nevadí vôbec. No tak dobre. Hej, tak super. Škoda, ja to budem zatiaľ komentovať, lebo ty vlastne nemáš mikrofón. Áno, teraz uvidíte telo, ktoré pôjde na celosvetovú súťaž, takže tam bude takýchto tiel veľa. Áno, je celkom vidieť. Ešte si vzadu daj dole ten port. Výborne. Tak toto City Looku naozaj ešte nemali. Super. Výborne. Áno, tak ja myslím, že... Áno, musíš si teraz mikrofón... Áno. No tak super, tak ja myslím, že máš šance. Ja svojím odborným okom, keď to takto zhodnotím, áno. Máš šance. To si veľmi pekne cením. Môžem si skúsiť biceps? Áno. Úplne pevne ako skala. Nie, ja ti fakt budem strašne držať palce. Vieš, tak to tam budeš stále, to si už musíš zvykať. Tak, super, tak moc ti ďakujem, že si sem k nám prišiel. Budem ti veľmi držať palce na tej celosvetovej súťaži. Ešte tu kľudne poseď, hej? Ďakujem aj veľmi pekne za rozhovor. No a my budeme teda pokračovať ďalej. Sice teraz je už skoro všetko zbytočné ukazovať, ale keby náhodou páni chceli vidieť pekné ženy, tak sme boli s Verčou na Miss Hasička. Je spoustu soutěží krásy a my se nacházíme na jedné výjimečné Miss Hasička 2013. Ale pozor, nielen Miss Hasička, ale aj Hasič roku. No tak teď už víme, proč tady opravdu jsme. No, tak asi budeme muset zavolat 150, protože tuto dnes budeš, Have. Čeká nás tady finále soutěže Miss Hasička Československo 2013, jejíž součástí je také soutěž Hasič roku 2013. Je to 4. ročník, ten novodobý, jinak soutěž má více než 15letou tradici a ty předchozí ročníky se liší hlavně v tom, že podle mě stoupá produkční úroveň. A i dnešní dívky si myslím, že jsou dostatečně hezké, aby předčily ty předchozí. Bylo přihlášeno přes 700 dívek, 120 chlapců a v sále bude skoro 1000 lidí. Doprovodný program 3 disciplíny vás tam čekají, nádherná módní přehlídka návrhářky Sandry Markové a monstrózní vyhodnocení. Která kandidátka vyhraje tuto krásnou korunku a stane se Miss Hasička roku 2013 a který svalovec získá trofej Hasič roku 2013? Pojďte se podívat do zákulisí. Jsem nervózní, mám rozklepané ruce, ale to všechno opadne. Tak nervozita nás určitě provázela celý den, ale já myslím, že čím se to blíží víc, tak už ta nervozita postupně ustupuje, no a uvidíme, jak to dopadne, snad nejlépe pro nás. Kolekce se jmenuje Miracle of Nature, je to inspirované zázrakama přírody a tropickým stylem. Šaty jsou vlastně lehké, vzdušné a každá barva vlastně symbolizuje nějaký určitý symbol přírody. Já jsem tady hlavně proto, abyste mě viděli na pódiu, i když nebudu soutěžit, protože já bych to v té velké konkurenci prohrála na celý čáře. Věřte mi, jaký máte vztah k hasičům, dejme tomu hlavně k mužům? Já bych řekla, že kladný, protože si myslím, že jsou to lidi, kteří zachraňují životy, zachraňují prostě lidi, obydlí a tyhle ty věci a já si myslím, že to, co slýchávám v médiích, tak jsou málo ohodnoceni a to je škoda a možná, že je dobře, že takováhle akce se koná, aby to hasičství vzalo za svý jako tím správným směrem.
jaká by měla být Miss Hasička? Já jsem typ člověka, co taky hodně dává důraz na charisma a vůbec na typ člověka. Takže aby měl prostě krásnou duši. Hasička by měla být chytrá, lidská, sportovní, usměvavá a měla by taky umět mluvit do televize. Já si myslím, že hasička roku by měla být hlavně hravá, protože už jenom to spojení žena-hasička je takové zvláštní a myslím si, že ty holky do určité míry samozřejmě můžou suplovat ty chlapy nebo můžou jim pomáhat, ale hlavně by měly být hravé. Titul Miss Hasička 2013 získala dívka ze Slovenska s příznačným jménem Stanislava Halušková. Ty si právě vyhrala Miss Hasička roku, tak ako sa cítiš? No, ešte stále tomu neverím. Prezrieť nám, odkiaľ si zo Slovenska? Z Likávky, to blízko pri Ružomberku. A aká je tvoja úloha u dobrovoľných hasičov? Ja som z Pojisavic. A si teraz hrdá na to, že si hasička? Som hrdá na to, že som hasička. A mala si nejaké modelingové ambície napríklad? Nie, určite nie. A čo si myslíš, ako to teraz bude ďalej vyzerať tvoj život? Dúfam, že sa nezmení nejako špeciálne a uvidíme. A chcel by si niečo napríklad odkázať k vám dobrovoľným hasičom? Určite ich chcem pozdraviť. Čaute. Hasičem roku 2013 se stal podpraporčík Miroslav Mlečka ze záchranného hasičského sboru Jihomoravského kraje. Tak ty si práve vyhral hasiča roku, ako sa cítiš? Je to dobrý pocit, pracovali jsme tady dlouho, takže je to jakoby odměna. A prosím ťa, ty si profesionálny hasič alebo dobrovoľný? Áno, jsem profesionální hasič a pracuji v Opavě. Tak to je super. A kto ti povedal, aby si sa zúčastnil tejto súťaže? Ako ťa to napadlo? Bylo to z vyšší kruhu hasičského záchranného sboru a tak jsem šel. A myslel si, že máš nejaké šance na výhru? Myslel jsem si, že prohraju. A musel si sa nejak špeciálne pripravovať? Nemusel, já jsem vlastně před soutěží byl na 8000 vrcholu na Gašterbrumu 1, takže nebyl čas se nějak moc připravovat. A na čo si myslel, keď si bol tam na tom pódiu? Asi na přátelé, kteří mě tady přijeli podpořit, jsem za to rád. Chcel by si niečo odkázať napríklad všetkým ostatným hasičom? Já myslím, že hasiči pracují jako tým, vůbec nejde tady o to, že jsem vyhrál já, takže je to prostě fakt týmová práce a toho si hodně vážím a prostě dělejte to, co děláte. Tak City Look je na konci, keď už tu Michala mám, tak som si ho tu nechala ešte na chvíľočku. To by bola škoda, aby si odišiel na budúce. Neviem, či to bude mať aj Veronika také zaujímavé, ale tak snáď áno. Zoberie vás totiž na akciu Štýlovo bez bariér, kde budeme mimochodom modelkovať aj my dvaja. A napríklad vás spoločne zoberieme na stretnutie šteniatok. Si tiež také šteniatko. Tak pozdrav naše diváčky. Zdravím diváčky City Looku. Čau.